Ahoj děti. Pojďme se pustit do strany 25. Začneme prvním cvičením. přečteme si společně zadání. Prohlédni si znázorněné příklady a poté je vypočítej. Tak nejdříve máme vypočítat příklad 6 plus 4, to je příklad z první třídy, tak si prohlédneme znázornění 6 červených koleček a k tomu 4 modrá kolečka dávají dohromady součet 10. Na co nám tohle to bude dobré? Tak podíváme se na druhý řádek. A pozor, my vlastně ten příklad 6 plus 4 a tady je to také znázorněno, to 6 plus 4 použijeme při výpočtu příkladu 16 plus 4. Takže 16, to je vlastně rozložený na desítky a jednotky 10 plus těch 6 a se čtyřmi, tady 6 plus 4, to vytváří další desítku. Takže my jsme tady dovršili. Další desítku a tu v pořadí druhou. Takže 16 plus 4 rovná se. Ano, vidíme to tady. 20. Jdeme na třetí řádek a tady už očekáváme, že 6 plus 4 použijeme. Použijeme při výpočtu 26 plus 4. Takže tady jsou dvě desítky. Jedna desítka, druhá desítka. A 6 plus 4 nám dává další desítku. Takže 26 plus 4 rovná se ano, 30. Prosím, dopište si výsledky. No a budeme hned pokračovat a procvičíme si to tak na číselné ose. Takže ještě jednou. 26 plus 4. 6 plus 4 nám dává desítku k těm dvěma, které tady už máme. Podívejte se na to. 20, 6 plus 4 rovná se 30. Tak, další příklad, jednoduché, vypočítejte. Já to ukážu. 12 plus 8, 2 plus 8 nám dává desítku, a už je druhá. A další příklad. 23. Plus 7. Ano, další příklad. 28 plus 2, také se rovná 30. Další příklad. 21 plus 9. A ještě jeden si dáme, ten je lehký. 7 plus 3. Tak to by na rozcvičení stačilo, a já si myslím, že můžeme pokračovat druhým cvičením.